Checknout. Slovo checknout znamená něco zkontrolovat anebo si ověřit. Typicky to můžete použít třeba v situaci, kdy někomu řeknete, kámo, checkni mi prosím tě, kdy mi jede vlak. Donate. Když chcete někomu poslat donate, tak ho tím chcete podpořit. Je to nějaká finanční částka, kterou tomu člověku pošlete. Donate se nejčastěji posílají třeba youtuberům na YouTube anebo streamerům na platformu Twitch. Ale formou donateů si můžou vydělávat i tvůrce na platformě TikTok. F. Obyčejný písmeno, který když uvidíte samostatně stojící někde v komentáři, tak značí jednu jedinou věc. A to něco jako odpočívej v pokoji, kámo. Tohle je popkulturní milník ze hry Call of Duty, kde když umřel jeden hrdina a vy jste mu stáli u rakve, tak jste museli stisnout klávesu F, abyste mu vzdali hold, takzvaný pay respects. Od té doby, v momentě, kdy někdo umírá nebo si pod svou podřízne větev tím, že napíše blbej komentář, tak mu pod to napíšete F-ko. Feláč anebo taky felák. Označení pro nejlepšího kámoše. Můžete mít svoji bandu feláčů nebo taky felas a to jsou vaše kámoše, se kterými můžete jít taky pofelit. A pofelit znamená, že někde trávíte čas s kamarádama, máte pohodičku a jste v chillu. Flexy. Když flexíte, tak machrujete. Flexy znamená často jako machrovat, typicky třeba s novýma hadrama, který jste si koupili a máte z nich velkou radost. Můžete to i použít ve větě, třeba jako kámo, neměl by se tolik flexit.